čau, já jsem z Kofo.cz a tady tohle informačka, kdybych vás chtěl požádat, abyste pomohli Knifeovi odběrem, protože na starém účtu by měl 3675 odběratelů, skoro 3700, jsem tam někdo dostal a smazal mu videa a změnil heslo. Myslím, že mojich 12 odběratelů mu nějak moc nepomůže, ale prosím, rozšiřujte to dál. Ať se mu co nejrychleji co odběry vrátí. To je tak asi všechno. Zatím čau.